Vítejte u dalšího festování. Dneska se budeme věnovat svářicímu invertoru. Mám tady pěkný kousek, svářička, která svařuje jak MMA, zároveň i tyk. Svařet můžete průměrem elektrody 1,5 až 4 mm. Pojďme se na to podívat. Naprosto jednoduché ovládání, tady vzadu se zapne. Teď už stačí připojit jenom uzemnění, držák elektrody, což znamená plus a mínus. A v případě, že budete svařovat tygem, tak samozřejmě tyhle kabely půjdou stranou. Namísto nich přijde hadice, ta se tady jednoduše nasadí zde. To jde do zásuvky. No a pokud budete svařovat v tygu, tak vypneme MMA. A ještě nezapomeňte na nejdůležitější část, a to je samotný plyn, který se připojuje sem a jde o argon. Pokud budeme chtít vařit MMA, tak musíme mít toto přepnuté a tady si nastavíme potom svářecí proud. Tady je svařovací pistole, spínač, do té potom vždycky musíme uchytit správně tu elektrodu, kterou jsme si vybrali. Tady máme wolframovou elektrodu, ta se dá pořídit v různém barevném provedení, to je podle materiálu, který budeme svařovat. A důležité je, protože ten plyn vede tady tou hadicí, tak aby ta elektroda byla vždycky pořádně zatažená, aby nám ten plyn neutíkal okolo. Výměna se provádí velice jednoduše, tady to odšroubujete, můžete si ji jenom povytahovat, a nebo ji potom celou takhle vymete. No a tady musíte mít hlavně ten správný průměr, takže potom elektroda se vždycky nasadí. Toto je celé výměné, zase dotáhnete, nenechávat dlouhý konec tady, pořádně dotáhnout, jak jsem říkal, a hlavně obrousit do špičky. Stejně tak, jako máme různé elektrody podle typu materiálu, tak potom máme i svařovací dráty, ocel, tohle je hliník a tady je nerezová ocel. Tak svařování zdar a u dalšího festování ahoj.